Přehlídka. Abych jim úplně nerozpraskal, najdou pro mě jednou denně drobné vystužení. Můžu se přihnat k oknu v přesně určenou hodinu, kdy se nikdo jiný z okna dívat nesmí. Hodina se podle světla posouvá, aby zvlášť ostře vynikla bílá barva. Podívaná je to dokonale propočítaná. Každému se tu prý děje něco jen pro něj. Ale to zase já mám k oknu zákaz. Možná je už ve hře i něco vrozeného. Snad jsem opravdu přišel na svět, abych s úžasem jednou denně pozoroval závratnou otočnost v nejpomalejší možné jízdě. Vysoký bílý válec mě míjí, válec, který nic neskrývá, protože skrze nic kolem a dokola překrývá se v něm jedno prázdné místo přes druhé. S tou vzpomínkou to pak už dokážu přečkat, než se ke mně Stojan na pohledy znovu přiblíží jako jistota, že pořád ještě vidím do všech stran. Někdejší Stojan na pohledy. Na mě se nedali navěsit obrazy z budoucnosti. Mám starý nátěr. Paříž, 10. dubna 2020.